Je Pierre Lachaise. No. To je stabilní věta. To funguje, lidi většinou tleskají, jak se slyší. Ano, ano, to je to. Jaroslav Dušek. Světla Viktor Zborník. Tak já jsem se úplně zapomněl zeptat, Martine, běží už přenos? Nebo čekáme na lidi? Jede. Jede! Tak je to dobré. Za kamerou Mára. Naštěstí není před kamerou, že to by potom nic nenatočil. Chyba kameramana je, když si stoupne před kameru. Prostě to, tam se zdá, že ten člověk by neměl dělat kameramana. Kameraman je člověk, který se sám jakoby úplně uskrovní. On zmizí, jako by tam nebyl. A jenom snímá, co nejostřej, pokud možno. Samozřejmě. To, co by snímáno býti mělo. Jak se jmenuje? Antonie. Vítej. Antonie. Kolik ti je, Antonie? Teda, myslím jako měsíců nebo dnů. Kolik? Mám odpovědět já. Co? Ne, my se ptáme, no, tak řekněte ten, kdo to ví. Já to vím, je to rok. Rok. Dneska? Před pár dny. Jo. Kolikátýho přesně? No už to bude měsíc teda. Měsíc nebo rok, teda jako... Přítám tak měsíc a týden, no. Tohle to, takhle zacházet s těmi číslicemi, s tou precizností, to snad umí jenom ženy. My přece, profesore, víme, jak je každá vteřina důležitá. Ta exaktnost. Tak. Ta exaktnost nám chybí v našem... V našem tomhletom onom. A jak bychom to řekli exaktně? Co nejexaktněji. Jak bychom to řekli co možná nejexaktněji v našem prostoru. V našem stření. Bychom to chtěli říct ještě úplně nejexaktněji. To je vlastně nejexaktněji, jak je to možná stření. A tím jsme vzpomenuli na jeden z našich vzorů, a to byl profesor Pešek, filozof, který chodil okolo pořád. On chodil učebnou a útočil na fantazii svých frekventantů tím, že místo prostor říkal stření. Antonie už se valí k nám, pojď. A to prostě takhle to používal. A pro ty, kteří se nechytli, jako co to má být, tak to nechá. Čas a stření. Pešek. Takže kdybychom chtěli být ještě peškovitější, tak by to bylo stření. Dalšího, koho musíme vzpomenout, je dneska je Jiří Suchý, který dnes dovršil 92 let. Dnes má své významné jubilejno. A to je... Jubilejno je potřeba... Jubilejno, jak se... Je? Jubilejno je potřeba připomenout. Možná neopomenutelné jubilejno. 92. Od 90. už se slaví každý rok jako prostě to kulaté výročí. Takže gratulujeme panu Jiřímu. Gratulujeme vám. Pan Jiří Suchý vlastně... Pane profesore, já vás zdravím, byl jste můj třídní. Pozor! Ještě jednou všichni zbystřete? Ano, vy jste byl můj třídní, pane profesore, na té konzervatoři, učil jste nás psát texty. Já děkuji dodnes za ty lekce. No a já děkuji za tátu, že jo, protože můj táta byl celý život osvětlovačem v semaforu a celý život svítil na Jiřího Suchého. Využíval stření a otevíral takzvaný světelný kanál. Byl to moment, kdy Jiří Suchý často ještě v šatně tápal, o čem bude hrát, no, a říkal, kanál není otevřen. Ještě není otevřen ten kanál. Kdo dneska odvírá kanál? Kdo odvírá kanál? My to máme dobrý, jo, Viktor? U nás Viktor otevře světelné kanály.
A v tu chvíli my jsme osvícený a je to prostě v pohodě. Vlastně nemůžeme říct blbost, to nejde. To my nemůžeme... No, ale když jo, tak za to nemůžeme my přece. Tak to prostě za to může Viktor. Žádně jako. Odevřel kanál. A ty si teď tak zvláštně to jakoby ty ta slova akcentoval, že jsi řekl, že za to nemůže... Memy. Za to nemůžeme my. Za to nemůžeme my. Ano, za to nemůžeme. Memy za to nemůže. Memy ne. Ani memy, ani ty... Ale Viktorio. Memy ne. Memy ne. Viktorio. Tak. Takže to si opakujeme jako takovou zvláštní. Pak přibavíme, že nám tady sedí v hlediště Marilyn Monroe. Já si myslím, že to by... Já nevím, že už to zaregistroval. Marilyn, můžeš jenom se projít a zase se posadit zpátky. No ne, protože pozor, tady je... Mně se otevřel kanál! Viktore! Bajná Marilyn je tady s námi přítomná. Tak děkuju, že jsi se přišla ukázat. Já jsem si dala pivu. Prosím? Na pivu. A to jako to nás nezajímá. Ale dej si, co chceš. Antonii se líbíš hodně. Tak děkujeme. Tak já to začuval. Marilyn. Ano. Takže vidíme, že tady se dneska časoprostor hodně nějakým způsobem... prokroutil a bude to tím střením Peškovi, který chodí okolo. Protože dneska se nám tady zhmotňují vlastně rozmanité postavy z těch, jako bychom řekli, dějin, ale není to... Ne, nějak se nám to tady archetypuje. A to ještě budeme koukat, kdo bude přicházet. Na koho se to čeká? Možná, že Antonie tu má motorku, kdyby. Jsem právě nevěděl, kdo to tady zaparkoval. Ale to tady parkovalo už na začátku představení a já si nedovedu představit například sebe na té motorce. A pak je tady... Pak je tady nějaká věc, kterou neznám. Tak je doskop. Nějaký chyták. Ne, podle mě to je nějaký test inteligence. Já jsem asi úplně neobstál. Hele, tam je nějaká dírka. No, ale to je jedno na teď, co jako... Já nevím, tohle. Ne, to jsou takový blbosti novodobí, tohle. Šatny, tohle to jako. Jsme v životě takovouhle věc. Počkej, jsi tam někde na blíž. Já nevím, jak to mám vědět, co se mě ptáš na takovýhle, jestli jsem na druhé straně. Nejsem. No, ale to už mi mohlo držet. To zaseklo úplně. Ale jako, taková blbost. Ale jestli to není... Díky čemu se děje to všechno tady? No to jedině. A jestli to je to, díky čemu se tohle všechno tady děje? Powerball. Can you handle it? Je of to... course. Yes. Please handle it. I handle it now. Or Beethoven, or Brahms. Handel. In Leipzig. No, jestli je to ta věc, kvůli který se to tady všecko děje, tak se na tu věc musíme dávat srdce kramenského majzla. Taky se na ní musíme pěkně posvítit. A prosvítit ji všemi těmi rentgenovými oprsy. Už se na to přišel, co udělám. A jedu. Je to takhle jako zkusit? Jedu. Hele! A tady... Jo, tady co ty si uděláš? Co? No co teď si uděláš? Hmm?
jedu dál. A teď to rozhendluju. Viděl jsi to? Viděl. Ne, to není normální. Jsi snažil přijít, jakoby... A teď budeme čekat, kdy se to zastaví. A pak se tady přestanou... No. Protože už se to zastavilo. No, jako působí to tak navenek, že to nic nedělá. Už jako nic nedělá. To je opravdu... Hele, jako otravná věc. To nám sem dal nějaký škudibil. Ale třeba se nám podařilo... Já to asi dám Antonii. Na hraní, co? Zkusíme to. Chceš to? Antonie. To je powerball. Handle it now. To je nit. Handle it, handle nit. To máš. A teď můžeš tady změnit stření v celém prostoru. Je to tvoje. Můžeš. Tak, teď se poradí s matkou. To je samozřejmě velmi rozumný, protože tohle dělat bez souhlasu matky, takovýhle vážný zákroky do střední. Spousta dětí to dělá, jakoby naprosto bychom řekli bez porady s matkou. Jenom tak, jako třeba já jsem viděl dítě, které takhle má takovou placku v ruce. A teď tam má jako, a takhle dělá prstem. Jo. A jemu se tam mění svět. On si to myslí. No to jsem viděl, tam se to úplně měnilo. No jo, jenže to ve skutečnosti neexistuje. Kdo to dítě? Ne, ta věc. Tohle to. Tohle jo, to je ruka. To je. Ruka ta jako, vidíš? Ale tam to, co jsi říkal, ta placka na to. Jedna ruka netleská. Ta placka neexistuje. Ve skutečnosti ta placka neexistuje. A to dítě? To dítě snad jo. Ale ta placka ne. No ale mě šlo o to, že to dělalo bez porady s matkou. K tomu se dostaneme časem. Časem? Časem. A střední. Já jsem mu řekl. Ale já jsem chtěl říct, nejdřív, proč to neexistuje, ta placka? Ty nemáš maminku. A ono zvedlo to na mě jako ovladač a dělalo. A já jsem v tu chvíli zmizel. Takže ono mi chceš říct, že to něco jsem jako se dělá? Objevil tady, ve skladišti těch historických postav. Tady je tohleto, archetypy. Archetypy a my tady máme ty archetypy. Tak proto. Jo. To máme skladiště normálně, tady máme všecko od začátku světa, co to začalo. Jo. Úplně ještě to nebylo ani diferencovaný. To diferencovaný? Ne, vůbec to nebylo, ještě to byla jenom ta prvotní mlha, i ta tady je. Ferenc ještě nebyl přítomen. Ne, ne. Vůbec nebylo diferencovaný. Nebylo, to bylo bez diference. To bylo ještě úplně bez ferencovaný. Jo. A vy jste šerif? Já jsem správce. Tohle mám půjčenou, tu vestičku mám půjčenou. A od koho? Od toho, jak to všecko vyčítal. To byl výčetní, to byl náš výčetní. Ten to vyčítal. A on nám to všecko spočítal. Máme univerzální zvědavec. No, ten to perfektně všecko spočítal a já to beru už jako, že to je spočítaný. Takže tady vlastně... Ale jsem správně. No, vy jste tady ale na bázi něčeho, co neexistuje právě, to je zase pro nás ta otázka. Na bázi placičky, která vznikla díky abstrakci od reality. Já vám to zkusím vysvětlit jednoduše. Já tomu úplně rozumím. Ten digitální svět, to je svět, který vznikl na matematickém modelu a matematický model vznikl, protože se zapomnělo na svět. Protože ve světě nenajdete dvě stejné věci. Ne. Na světě nejsou dvě stejné věci. No tak ale. Tak nemůže platit jedna a jedna rovná se dvě. No počkejte, ale... Až budou dvě stejné věci, tak bude platit jedna a jedna se rovná dvě. Jenže nejsou dvě stejné věci na světě. A já z čeho stavím Lego? No to už je ta abstrakce.
To už je ten aplikovaný matematický model. Takže to taky neexistuje? Ne, když je to umělá hmota. Já jsem... Ta hmota je umělá. Celé dětství jsem tomu věřil, že z toho stavím věci, my jsme objekty. Sedli, my jsme sedli na lep jako velkýmu jako šmečku. Vy mě otevíráte oči způsobem, který mě úplně šokuje. Mě to prochází moje útroby. Útroby ty existují. No ne, ale útroby reagují na vaše podněty. A já cítím jako různé vlny klků. My tady když tak máme. Klkovlny. My tady máme když tak takový klkozběr. Klkoměr? Klkozběr. Nejdřív klkoměr. Pak klkomet. A pak takový klkozběr. Vy byste byl ochoten mě proměřit klkoměrem? Samozřejmě. Lehněte si, prosím vás, na zem. Víte, já mám před sebou takový zásadní životní klk. A není to klok? Klok? No, kdyby to bylo klok? Klok je zvonek, ne? No, klok je, on je klik, klak, klok. To, ono toho je víc. Pojďte mě radši přeměřit. Já vám to přeměřím. Mě to... Mám si lehnout? A jestli... Na tu podložku nebo takhle? No takhle. Možná, samozřejmě podložka je jako nejlepší, jo, ale jestli to bude. Já vám to takhle změřím. Takhle. Ježiši Maria. Klok. Spadli vám na klok. To je ten klok, klokoměl. Mám něco dělat? Zkusím změřit. Mám dejchat? Nebo mám nedejchat? Nedělejte nic. Tak já teďka měřím, jo? A můžu si něco představit? Jak to vypadá? Nejde to změřit. A proč? Klky jsou jako jejich moc nebo málo? Nebo... Počkejte. Mám rozmazané klky? Tak, dobrý. Teď se vypůžeš, no, interkus. No tam byl kousek klku navíc. Vy jste mě má... Počkejte, já to tady přišlu, já tady mám takový... Já nemůžu teďka vstát. Klkoměr. Klkoměl? Klkometr. A kolik mám? No máte to pěkný. Máte to moc pěkný, takhle pěkný už jsem dlouho neviděl. Mě vám trochu nadměrný klky, ne? Vůbec, vy máte optimum. Do průměru. Já neumím vstát, že jste mě, jak tam ten pupek jako přišel k podložce. Ale to by se muselo stát jedině nějakým nedopatřením. Myslím. Dodrželi jsme všechny bezpečnosti. Všecko bylo dodržené. Něco bylo i trošku jako sichrovaný i líp než. A jako teda jsem v pořádku, by se dalo říct? No vy jste absolutně v pořádku. Je dobře. No tak to by... No takže takhle asi už zůstanete, no. No tak ono, to se nevadí. Já se s tím nějak jako smířím, no. Teda... Že ty klky se takhle jako nahmotněj. Co tam dělala ta holka s tou koulí? To mě návštěva u toho praotce Klka, co měl ty tři dcery, tu zkaženou, tu příbuznou a tu alibistickou, ta mě úplně změnila život celý. Já jsem od té doby byl někdo úplně jiný.
Bylo to jako u France Kafky, najednou zjistil jsem proměnu. Jednoho rána shledal jsem taky, že něco divného se děje. Radši jsem se zamknul v pokoji, jenže jsem nedosáhl na dveře. Chtěl jsem totiž zamknout v pokoji, ale nohama jsem pořád otvíral dveře. Chtěl jsem přistoupit ke dveřím, ale nohama jsem je pořád odstrkoval. No, bylo to prostě, bylo to něco, co jako zlý sen jsem si ani snad nepředstavoval. Mi vnitřní hlas řekl, když se ti to stalo při ležení na břiše, zkus si lehnout na záda. Až mě to přejde. Já jsem si mezi tím četl v základních řádech. Protože základní řády jsou prostě základní a musím znát základní řád číslo 1, základní řád číslo 2, i 3, i 4. A základní řád číslo 4 říká, když se někomu tohleto stane, použijte šroubovitý pohyb. Prostě šroubovitý. Řády, to je jako bílej lev, jo, nebo... Základní řád prostě, podle toho se řídí celý archetypákov. Já si myslím, že tohle není řád, že... No tohle je právě, tohle je právě trošku jako, no, to je to spíš mimořád. Já si myslím, že to není žádný vyznamenání. Ne, tohle je nedopatření. To je nedopatření. To je čistý nedopatření. Přesně tak, pane doktore. To se stalo tak, že já jsem šel na vyšetření klku, do klkoměrny. A lehnul jsem si na břicho a ten pan doktor s tím přístrojem, tady ho mám sebou. No to je jenom, klkoměr. Je to jenom 3D projekce, abyste to viděl, o co šlo. Tak je to takový holej grám jenom. A ten, bo mi s tím vlastně jako přijel břicho ze spodu. No takhle se to měří standardně. A on mi přišel tu překlišku s pupíkem, jak? No, proto se to musí šroubovitým pohybem. No ale právě, zase pozor. Šroubovitým pohybem. No jako, ale jako v obráceně, že já to nebudu dál utahovat. Já to spíš jako povolím. Jo? Tak zkuste kousek, jestli... Ale já bych se chtěl domluvit, kdybych omdlel a vytékala by krev, můžete jako přestat se šroubovitým pohybem? Kdybyste omdlel a vytékala krev, no. Tak to je základní řád číslo 2, paragraf 3, odstavec 7. No. To je... Ježiš, ty jsem zapomněl, co se tam píše. Odstavec 3, paragraf 7. No, není to paragraf 3, odstavec 7? Protože to je pak úplně jiný odstavec. A myslím, že i paragraf je to jiný. Margot, já to prostě ošroubuju. Já nevím, já jsem jenom pacient, ale... Zase do toho tolik nám nemluvte! Já nemám žádnou narkózu, nic, já jsem tady... Já jsem tady úplně při smyslech, já jsem z toho nervózní. Chcete nějakou narkózu? Nevím, tak mě můžete nějak omámit něčím, ne? Tak mi zatancujte, nebo... Zatancujte narkózu, jako... No omámit potřebuji, tak mi zaspívejte nějakou omamnou melodii. Tak dobře. No. Ježišmarja, tohleto, co nám sem posílaj? Budou říkat, jak to máme dělat.
Proč za ty oči? Když si přijde kverulant, ten pořádně zavolant. To no, hrozně moc pevně probouzí dalších těch klků. Když už za něj dobře bereš, teď jsem zapomněl ten rým. Si sereš. Tak za něj dobře vemeš. Ty vole. Tak to je teda tuhý. Ten chlap je tuhej, to teda... Takhle tuhý chlapy nám se normálně nechodí. Normálně chodí ještě trochu jako lohebný, ale tohle teda je tu host jako... No ne, tak to bude muset se... Děláte s tím něco? Jo, já na to vemu. Já vemu vedečko. Tohle... Já jsem jako v takový jako mezi No taková mezi narkóza, no. Ale, jako by jsem úplně mimo, ale zároveň trochu vnímám. To jo, to se stane tak asi v jednom případě z tisíce. A zatím jsem necítil žádný podmět. No protože vy nemůžete dělat nic, vy jenom víte, že s váma teďka bude operováno. Aha. Vy to víte, vy jste úplně neusnul. Já jsem myslel, že jsem usnul, ale... No, to zároveň... jsme si taky mysleli, ale... Žádný vám. A mluvím nebo ne? Teď se něco cítil. Hergot! Hergot je netuhej. A jsem chtěl ukrást něco. No tak tohle tu teda jako... Chtěli okrást pacienta. A jsem to teďka cítil. Cítil jsem, že jsem mě chtěl něco ukrást. On si totiž myslí. Co jste zač? On si tady? Myslí, že si tu stoličku veme sebou. Tak já jsem u zubaře. Tu stoličku. On vytáhá stoličku. Tu stoličku si do toho hrobu veme sebou. To on si fakt myslí. A nebo že proč? No, jasně, že neveme. Proč mi neřekl, udělejte A? Já tady. Otevřete ústa, on mi tahá stoličku. Tady vedu evidenci. Tohle to je stolička, co patří tady do skladu, pane. Já jsem pomatenýho doktora, zřejmě. Doktor, stolička je přece to vpravo, vlevo, nahoře nebo dole. Tohle je stolička. Vy mi taháte uprostřed. To je solární stolička, SS. Možný, doktore. Já se tady budu prát s chlapem. Pane bože, co mě upravu? Vytrhnout! Mně připadalo, že jste se mnou všechno zatočil svět. Třikrát. Víte co, pane, nechte si to, jak to máte. Já to teda odepíšu s evidence. Stejně vás tím nepustí na druhou stranu. Ani na malou, ani na velkou. S tím neprojdete dveřma. Ale kdo to říká? To vám říká, to je zkušenost. To je jenom zkušenost, takhle neprojdete dveřma, pane. Nechte si to. Já si myslel, že když jdu na pohotovost, však někdo pohotově zakročí.
Jsme tady ve startovních blocích. My tady jsme ve startovních blocích připraveni ke startu. Mě tady má pohotovost. Utrhnou prdel. Tady mě prostě někdo točí dokola. A problém je úplně stejný jako předtím. Teda, že máte změřený aspoň klky. Máte v pořádku vaše klky, úplně pojď. Ne, já vidím, jaký dělají krásné vlnky. No, tak nechcete nám to tady přece jenom nechat? Já nevím, já jsem takový nejistý. Teďka možná ani se vám bude blbě vstávat. No, ale já se na vstávání vykašlu asi. Takhle zůstanete? Asi jo, já budu protestovat asi. Tohle opravdu není možný, co se tady děje s lidma, nebo s jednotlivcem tady jedincem. Jenom proto, že člověk se jako trošku odlišuje od davu. Tak tady si jako ochotný chlap se mnou krutí tak šílené a rvát mi stoličku z břicha. V životě nestudoval anatomii, vy jste opravdu tady asi jenom správce nebo co? Proč mě operuje správce? Zavolejte odborníka někoho. No. A to tady takhle můžu volat do prázdna. Tady prostě už nikdo ani není. A tak Honza ležel za pecí. Ležel si tam za tou pecí. Bylo mu dobře. Vlastně mu bylo dobře. Vlastně Honzovi nechybilo nic. Když se to veme kolem a kolem, Honza byl úplně v pohodě. Sice mámo, můžeš se mnou trošku zatočit. Ale prosím tě, zase ti tam vyroste ta stolička. Kde se ti to tam vzalo, Honzíku? Já nevím. Taková vošklivá stolička. Že jsem se zvedal z pece vůbec. No, teď já bych ti to přinesla, ty buchty. Ale to nešlo přece o buchty, mámo. Kde jsi tam vzal tu stoličku? Ty mě ptáš, jako bych nebyl hloupej. Honzíku, já vím, že ty nejsi hloupej. Ty jsi jenom trochu jinej. Vidíš, jinej. No, teď to vidím taky. Já jsem to vždycky říkala. Vždycky se mi zdálo, mámo, že to přeháníte. Jsi takový jiný, jsi jiný než ostatní. Se mi zdálo, že to je ta opičí láska. A teď vidím, jsem úplně jiný. Mně se zdá, mámo, že tohle není normální. Ale ty myslíš, že mně to připadá, Honzíku, normální? Mně to taky připadá, že to není úplně normální. Spíš mi to přijde takový... Předtím to bylo lepší. Bez té stoličky, myslím. No jo. Nechceš? Bylo, ale je to teď takhle. No. To je život. Byl to těžký život. Tak těžký. Honza úplně přestal jíst. Víš to, břicha měl teď stoličku. Máma, proč je právě to takový přídech? Jako, že jsem přestal jíst, to znamená, že taková... nic nedostanu. Taková paní přišla, víš, ona se mě ptá, jestli... Jo. No, Božena se jmenuje Němcová, tak... Cipri, jestli u nás je všechno v pořádku, se ptá, jestli klky a tak dále, tak jí to tady říkám no, jenom. Klky, no. To je ono. Mámo, vy jste mi to připomněla, já jsem byl na měření klků. Já jsem na to zapomněl, teď to, no a tam, při tom měření. No ale teď mi řekni, Honzíku, co tam chodíš na nějaký měření klků. Máš ty tohle to zapotřebí, já tam klidně dojdu. Ale mámo, já jsem se ocitl v meziprostoru. Já jsem byl jako pořád normálně na peci, v pohodě. A jestli potom to bylo nějaký takový jako, jestli jste topila moc. Topila jsem dost. A jestli to jako je z přehřátí, tak já jsem najednou nic nepoznával a najednou jsem byl v archetypí. Já jsem to pila, víš.
Přišla Marilyn Monroe. Já jsem to pila a pila. Dost jsem to pila. Kolik jste měla, mámo, když jste hodně to pila? Takových pěkných pár políneček tam projelo. Aha. No a mámo, co se mnou bude? Mamo, tohle to mi neříkejte. Nebuďte tak smutná, mámo. A radši trošku zatopte. A teď už jsem topila. Máma topila. Máma to vypila. Máma to nenechala stát jen tak. Když šla okolo, když to viděla, sklenice byla plná. Máma se sklenice chopila a potom pila, až to vypila. Máma to pila, až to vypila. Co z toho kluka jenom bude? Jsem tady pečenej, vařenej, mámo. Co z toho kluka jenom bude? Pořád jenom pečenej, vařenej doma, na peci, aby chtěl jít taky do světa. Furt o tom jenom mele. Mámo, povídám. Posloucháte mě? Furt o tom jenom mele. Mámo, můžete se probudit na chvilku? Chrápete strašným způsobem. Máma hrála ze spaní. Máma topila ze spaní. Máma zpívala ze spaní. Mámo! Proberte se, hrdek! Když za chvilku tady země zůstane mastnej flek! To je marný tohle. Tady už se nedovolám ničeho, ona už je úplně vypitá. Teď já už je úplně mimo sebe. Tohle je delirium, tohleto. Mámo, vidíte netopíra? Mámo, koho vidíte? Úplně mimo. Když mě z toho kluka jenom bude? Mám mě pomůže už jenom svěcená vodka. Co z toho kluka jenom bude? Chtěl jsem žít život na vysoké noze, že všechno se nějak zvrátilo. Měl jsem žít život na vysoké noze, ale všechno se nějak ztratilo. A co bude se mnou? Nevím ani, co bude s tím klukem. Celý noci jsme zpívali dueta, celý noci jsme ze spaní spolu pěli, celý noci jsme zpívali dueta, zpívali jsme si a přitom se dobře měli. Už se nemůžu díl obelhávat. Vůbec jsme se dobře neměli. Vůbec jsme
jsme se dobře neměli, znali jsme se čím dál míň, skoro jsme se už ani nepotkávali. Pomoc! Možná bude na Popovou dráhu, když to bude, tak kdo bude Prahu? Pomoc! Možná bude na Popovou dráhu. Pomoc! Když to bude, tak kdo bude Prahu? A budem se mý mít. Já už jsem na Prahu šílenství, mámo! Problém vlastně nastal v momentě, kdy chlapec se vydal na Bobovou dráhu. On špatně si vyložil matčino nabádání. Mně se Bob zdál vysoký. A myslel jsem si, že na Bobu se sedí jako na Bobu. Jenom. Já vám to dobrá mámo. Já jsem jenom dělal tu mámu. Já jsem nebyl žádná máma. Já jsem tady od dělal toho. Mámu. Tohle je inventář. Ty jsi dělal moji mámu. Archetypový. Já jsem ty jsi děda? Já jsem archetypový skladník. Ty jsi můj děda. Ty jsi dělal mámu. Jsi táta. No, jestli jsem dělal mámu. Ještě, že nejsem úplně hloupej, že některé věci mě pálí, mě to pálí na té peci. Mě na té peci to začalo pěkně pálit. To tě pálí dobrý bydlo. Tak děkuju, dědo. Tak kluku, prosím. A kde je máma? Běž na tu Popovou dráhu, ne na tu Bobovou. Jo, abych se stal Popem. Běž na tu Popovou. Navždy se zachová v paměti Popová. No, asi, to se studuje asi tady, co? No, tam to máš, ty. To vypadá jako Popšule. To je Popšule, přesně. Tak jo. Dobrý den. Dobrý. Je tu někdo? Ne. Pozdravím, nikoho. Dobrý. Říkají mi hloupý Honza, ale pálí mi to pěkně. Pálilo mi to pěkně, když to máma roztopila. Dali jsme se na Popovou dráhu, když to půjde, tak do budem Prahu. Věř a víra tvá tě uzdraví. Dali jsme se na Popovou dráhu, miluj blizny svého. Když to půjde, tak kdo půjde Prahu? Neošukáš manželky, přítele. Neošáka. Nepocákáš manželku. Nepokazíš manželku blížního blizny. Nepokazíš bliznu manželky. S textama máme ještě trošku problém. Vyřešíme to s naším starým Popem. Když máme s textama trochu problém. Nepohrabeš. Poradíme se s naším Popem. Nepohrabeš. Nepokazíš. A miluj blizny. Jako svoji samou. Ve škole mi to docela šlo. Nikdo tam nebyl. Nebyl, kdo by mě zkoušel. Dal jsem si nejlepší známky. Dědo. Během půl roku udělal 3 ročníky. Ale plný. Plný 3 ročníky. Protože, jak se mi ty klky dědo dali do tance, tak ty ročníky byly plný. To byly jeden ročník. Tam se do toho ročníku už se víc ani nevyšlo. Já si myslím, Honzíku, že ty jsi připravený. Že jo, dědo. Jo, ty jsi perfektně připravený.
teď jenom jako... Jo, vem za to. Dobře. A mohl bych vidět mámu předtím. A já bych chtěl, aby mě tohle žehla. Mámu jsem já jenom ale dělal. Aby mě máma požehala. Aby mi dala toho rodičovský požehání. Honzíku, ty jsi to předtím úplně nepochopil. Já jsem jenom dělal mámu, ne? Já jsem jí nedělal, jako, že bych ji jako tvořil. Já jsem jí jenom jako dělal, že jsem máma. Víš? Já jsem vyrůstal s dědou. Ne, ty jsi nám tady přišel do skladu, když tě máma vyhodila od pece. A myslíš si, že tady se nám teďka lehneš k nám? Do našeho skladu. Ale my tady skladujeme jenom zbytečné věci. A Honzík zas železnou lupatou otvírá pec. Plameny rudé stát syčí a letí. Ohnivák, pták a mládenec. Chléb s uhlím beru si do práce. Z roboty jdu na robotu. Se hrbí paláce. Z krve mé a mého potu. Mého popu. Z krve mé a mého popu. Tak. Mého popu. A tvoje máma velká dudlajda. Můžu ji vidět. Podívej se na nebe. Vidíš? To je krásná. To je tvoje máma. To je celá moje. No, to je celá tvoje. Velká dudlajda. To je moje mléčná drahá. Milka. Mami, to jsem já, Honza. Vystudoval jsem popšule. Děda se o mě krásně staral. Dělal mi mámu. To bylo jenom jako. Jako? No to bylo jenom jako. Jenom jako. Jak já bych mohl. Ani jsem nepomýšlel, o. Tady dědo se ponižuješ. Před svojí dcerou. Před velkou dudlajdou se nemůžeš nikdy ponížit. Ona je tak skromná. Chtěl jsem, aby si mě žehla, požehala na cestu. Budu udělat asi díru do světa. Tři ročníky jsou plný. Tady už není co vyplňovat. Prosím, přesně, hned vedle těch ročníků, prosím, tu díru. Nedat mi. Celou dobu si jenom jako dělal mámu. Teď mi chceš doopravdy radit? Nebo mi radíš jenom jako? Mámo. Skladník začínal chápat, že je tady úžasná šance předat veslo někomu, kdo je trochu hloupější než on. Co si skladník brumla pod fousy a to mě zaujalo. Zdálo se, že skladník teď má velikou šanci vyvlíknout se z toho svýho jarma. Já jsem cítil, že přichází osudový okamžik. Honzíku. Víš, že to všecko, co jsi říkal, že je tak, jak jsi to říkal? No. Ty jdeš na mě od lesa. Že jednou mě mažeš med okolo huby. A předtím pořád, jako, to nebylo doopravdy. A najednou, ty budeš něco chtít, dědo. Honzíku, něco ti ukážu. To je
tolik očí. To je očí, co? Všecky tě vidějí, kamaráde. Všecky tě takhle sledujou. Tak ty jsi děd Ševi. Musím to zase rychle skovat, to by ani nevíš, jak by to zamávalo s vesmírem. Jenom bys věděl. Jak by to zamávalo s vesmírem? No, to ani nevíš. Radši to hned skovám. Zamávalo. Zamávalo. S vesmírem. S vesmírem. Ani nevíš. A Honza se měl k dílu. Vzal do ruky kýtu. Ji trošku přidám, no, to tak. Jak by to asi mávalo vesmírem, co by se asi vyklubalo, snad nějaká houba, možná ochomůrka, co se tu stalo, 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 jak by to mávalo vesmírem. Chvění pod knírem, cítil bych trnout stoličky a už bych nebyl maličký. Tohle už nejsou mléčné zuby, to už mi lezou dvojky z huby, tohle jsou zuby opravdový. Stolička leze z břicha ven, stolička leze z břicha ven, z břicha ven, břicha ven. Zamávalo s vesmírem. A Honza se vydal na popovou dráhu. Stal jsem se hvězdou. Země mi byla malá. A šel jsem tam. Vzhůru do oblak. Stal jsem se hvězdou. A máma se smála. A já jsem s ní mával. Jako pták. Tak jako Fénix povstal jsem z pop Ella. Já jsem musel zůstat ve skladu. Původně jsem myslel, že se mi to podaří přehodit na tady Honzíka, ale on prostě měl namířeno vejš, on šel tam, tam, až tam, kam jen ptáci. Popáci, kam jen popáci mohou. Poptáci. A byl tam Michael a ostatní. A všichni tam na mě čekali. A tak jsem se ocitl u mámy v tom popovým nebi. Tý mámy Madony. Madonna Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. A byl tam i Freddy. Jo, pak jsme sedli všichni k těm svým nástrojům. To nebylo diferencovaný, to bylo differedivencovaný. Tam byli všichni, na který si jenom vzpomeneš. Ty největší. To byl ráj. A já jsem šel do studia a stoup jsem si za volant. Už jsme byli připravení. Říkám, tak tady. Tady dneska uděláme díru do světa.
Začneme takovou jenom malou dírkou. 4 díry do světa budou a hotovo. A jedu. Stolička není zbíječka. A já jsem se rozhodl, že použiju fantazii. A jsem dělal, co jsem dělal. Svět jsem ani neškrábnul. Posranej, vole, svět. Udělá takovou díru, že budeš šumět. Kreténe, vole. A to máš, vole, to máš, a je to. Tak co, už máš dost? Zkoušel jsem různý náboženský přístupy, ale... Zdálo se, že modlitba neplatila. Tak jsem zkusil přikázání. Přikazuji ti! Otevři díru! Ale ani přikázání neplatili. Ani modlitba. A tak jsem si řekl, že zkusím číst levity. Se světem Antonie nic nehlo. Zkoušel jsem po dobrým, zkoušel jsem po zlým, zkoušel jsem jako tak nějak jako mezi. Ale nic se nestalo. A tak jsem si řekl, že tu díru do světa vysedím. Můžu sedět dostatečně dlouho, aby v tom byl čert, aby se neotevřela zem a nepohltila mě do díry. Zkusil jsem vyvolat velký odpor. Om. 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 Ale ani jednotka odporu nezavírala. Jakoby svět nechápal fyzikální principy. Co to zkusit, Honzíčku, po dobrém? Babičko, ale tebe já od někud znám. Já jsem všude zdejší. Po dobrém. A jak myslíš, po dobrém, babičko? Po dobrém, Honzíčku, po dobrém. Tak do prdele řekni. Jak to myslíš, babi? Po dobrém, Honzíčku, po dobrém. Ježíš, méleš furt dokola, jsi stejnou jako... Ano, to zní dobře, babi. Babičko, babičko. A co radíte? Po dobrém, Honzíčku. Já má taky asi vypito, že... Máte už dneska nakoupíno? Jak, babičko? Mám nakoupíno, Honzíčku. Podobně, podobně. Volala jste rohlíka? Volala? Já si dojdu sama. Po dobrém, po dobrém. A pak jsem konečně pochopil,
babiččin rebus. Nejprve musím použít dobré. A až dobré všechno vyzkouší, přijdu po dobré. A tehdy to půjde. Po dobré. Zkoušel jsem tedy budoucí díře podstrojovat. Dával jsem jen to dobré, ale samozřejmě dobrého pomálu. Trošička šunky, kev, jablíčko, ale jenom trošku, dobrýho pomálu. Česnek, kurkuma, citron, vepřové sádlo. Zkoušel jsem to nejlepší. A když už bylo po dobrém, tak teď! Nic si nepochopil, Honzíčku. Změnil jsem se v houbu. Zase tady máme jenom houby. Tohle skladiště, to nám byl fakt čerdu, že? Proč tady se máme prostě tady v tomhle tom bordelu, tady ne, už nevidíš ani, který archetyp byl předtím, který byl potom. Teď tady ještě tady mochomůrka nějaká. Člověk ze zoufalství snadno pomate se. Bylo to zoufalý. To není, to ne, jako bylo. To je zoufalý. Je. Ale v popšule říkali, že musíme udělat díru do světa. Já vím. To bylo to vlastně hnedka, to bylo první to základ. První lekce, staň se hvězdou. Ano, základní řád číslo jedna, staň se hvězdou. Druhá, druhý ročník, udělej díru do světa. Třetí, Vytěž, co můžeš. Vytěž tu díru. No. Vytěž díru. Takže co máš těžit, když nemáš díru? Bez díry nemůžeš nic těžit, že jo? Jako. Hvězdou to bysme jako byli, jo? Tou popovou. To jo. To bysme jako byli, ale ta díra, no. A když jsem byl houbou, cítil jsem, jak houba těží bez díry. Bez díry. Ne, houba těží takovými kořáními, kořínky, takovými... Ona má takovými, tohleto mikro... Jak tomu říkají? Mikorhýza. Ale to ona byla, to ona kombinuje se stromem a tak dále. A já jsem cítil, jak ta houba těží, jak krásně těží. A jaký klobouček se nádherně nadýchne. To by mohla být cesta. Stát se houbou. A prostě to vysát. To nemusíme vytěžit. Proč bychom dělali namáhavě díru do světa? Když to můžeme vysát. Když se můžeme stát houbou a prostě zapustit prostě kořínek. Přemilku? Ano, Mochomurko. Už máš kořínek? Teď cítím, že mě někdo za něj jakoby tahá ze spodu. To bude zase ta kuna, ta jak ona se jmenuje, ta... Taková ta kuna, škrá. Ta kuna. Podzemní. No ta kuna podzemní. Podzemní kuna. Přemilku, chtěl jsem tě poprosit, jestli bys mě trošku zalil. Já. Můžu použít první ročník? Klidně první ročník, první ročník. Tak půlku zhruba. Dobře. Tak zhruba půlku prvního ročníku. Kdybys mě trochu zalil, protože já když jsem teď začal zapouštět kořínek, tak já nemohu vlastně zároveň se zalévat. No a kdyby si trošku jako nasál přes ten kořínek tam, tam odsuď? Ta tvoje lenost. Já jdu pro ten ročník. Mudrland, než by přinesl ročník a zalil mě,
tak mě zásoboval spoustou rad, ale v tu chvíli jsem cítil, že opravdu saju ze spodu. Já jsem vlhl od země. Začali jsme dělat díru do světa. Ty křemilku, já jsem se do toho úplně vlhl. Jak Bochomurka a Křemílek dělali díru do světa? Já jsem se vlhl po nohou, ne po hlavě. Nemusíš dělat do světa rovnou díru. Stačí, když uděláš malou dírku. Prostrčíš kořínek a saješ, a saješ, a saješ. Nemusíš dělat hned do světa velkou díru. Spevni svou víru, spevni svou vírku, udělej jenom maličkou dírku. Dírku, kde prostrčíš sotva sirku, sirku. Circulum vitae. Kořínek, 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 už se kořím v pokoře, v pokořínku. Kořínek, kořínek, vraťme se ke kořínku, vraťme se ke kořínku. Že se země trochu koří. Funguje to! Funguje to už. Bochomurko! Tu horkost nitra země já saju. Tu horkost z nitra země, to zemské semě, to semenko. Zapustil kořínek až do nitra země, až k jaderku, k semenku. Cítím to horko, fen, fero, nikl, fero, nikl, fero, nikl. Cítím to horko, tu rotaci, jak se otočí někdo s tím, točí někdo za senou. Točí, točí mi kořínkem, někdo mě asi, pane bože, někdo mi čistí kořínky. Co to není? Že ona tam bude ta kuna? To nebude jenom resekce stoličky, to bude i čištění kořínku. Bochomurko! Bochomurko, Bochomurko, a tě nenasaje! A tě ta kuna nenasaje! Křemílku! Mizí! Počkej, já ti ukážu. A co po něm jenom zbylo? Hraj něco. Bochomurko! Bochomurko! Můj milej Bochomurko, kamaráde! Kde jsi? Co po mně zbylo? Ukáž! Takhle tady. A takhle. Přitom to vypadalo, že na to šel Honza po dobrém. Bohužel tady narážíme na takovou velice nepříjemnou vlastnost vesmíru. Říká se jí prozřetelnost.
ona tahle ta jeho jedna snad z nejnepříjemnějších vlastností tolik dělá starostí nám, lidem, i teda křemílkům, mochomůrkům a všem nám ostatním. On bohužel vesmír to tak nějak vždycky vidí. Asi to nebylo tak podobré, jak jsme si mysleli. Ale aspoň zůstalo po něm to souhvězdí chodidel. Zrovna se mu začínali zapalovat lítka. Byly rostly druhé zuby. To je to období, kdy se lítka zapalují. Vypadalo to, že se vydá do světa a z kluka něco bude. A vydal se do světa. No, on se nám vydal tam. Vzal to prostě přímo rovnou dolů. Rovnou ke koření. A dnes tam možná někde rotuje pod námi, ovládán kunou. No, nebo možná funguje jako kuní hračka. Když se chlapa zmocní kuna, to... Když se mu zapalí lejtka, no, to... přijde kuna. Je. No. To často chlap by chtěl vzít do zaječích, ale... No. Ale kuna byla silnější. Ona je vždycky silnější. Co se tam děje? Už jsme skončili? No ještě ne, ale za 100 rodiny mě jako končí šichta. A tady ve skladu se potom zavírá, protože my mezi 9. a večerní a potom 6. raní připravujeme snídaně pro další turnus. No tak já asi nebudu zdržovat, nebo ale ne, můžu tu vaši šichtu, že bych také ochutnal trošku, kolik toho máte, ty no, když si, to jako záleží jako úplně na vás, jak vy chcete, že jo. No, jsou toho plný ročníky? Jo, no, je to odleželý, pěkně to je, připravíme, my to na... A vy to jíte teplý, nebo jen tak jako při pokojový teplotě? To takhle děláme tím dlouhým jako, jo tímhle tím... No jo, je to dlouze tažený. Je to tažený, dlouze, takový pošírovaný trochu. No. Já nevím, tak já jsem myslel, že vás to bude nějak zajímat a vám je to jedno. No, teď mě to ještě zajímá. No, já vím a už říkáte, že vám no. Tak kolinku máte všichni plný zuby. A... No ne, my potom musíme zavřít, aby jsme v té kuchyni... Potom... Já jasně, potom, že už jste myšlenkama prostě potom, no. Já to cítím, že už teďka tady dávno jako nejste. Ale ne. A když šlo o případ, který se mi zdál, teda ojedinělej, pardon, jo. Já vám to řekl. Já o něčem takovým v životě neslyšel totiž. Pokud vám řekl. Že mochomůrku vcusla houba? Ne. Co houba? Kuna! No takhle. On... To může být houba i kuna, to jako je velice podobný symbol. Já jsem jako z vás zmatený, mochomůrka přece je houba. A jako mochomůrku vcucla houba, jak si to představujete? To by šel do sebe. Že by šel do sebe. To by musel mochomůrka opravdu, ale i do sebe. No jak jestli mochomůrka opravdu šel do sebe, tak možná vlastně ho vcucla houba, to je možný. No, to by je ta lepší možnost. Jinak je to ta kuna. No kuna je taky zajímavá tenhleta. To tady třeba tak jako leze, všimněte si jí. No jo, ona se tváří jako by nic. Kuna tady se usmívá, hele. No. Copak. No. To si pak přinese pochomulku. Si přinese další pivo, to je mi jasný. A taky to nevím, závislačka, ale tady... 10 minut? Nevydrží 10 minut? Ne, tak to chvilku nemá, tak to chce prostě. Ona bez toho 10 minut nevydrží? Nemerili. Tam udělá ostudu i prezidentovi. To bylo úplně jedno. Chudák prezident chtěl slavit hezký narozeniny. No. A ty oba ty svátky, že jo. No a ona mu tam přijde Marilyn. A teď prý happy birthday. Jsou toho tady plný sklady. Toho jsou tady plný sklady, pane. No tak mně se tohle zdálo unikátní, no. Jestli vy říkáte, že to je normální, tak... Ale ne, tak jako, víte co? Je to zajímavý sen, já vám to řeknu takhle, jo. Ten sen váš je zajímavý. No, tak ale já si přesto myslím, že pořád ještě zůstáváme v té instinktivní, bazální rovině. Mm. A my potřebujeme, pane,
my potřebujeme se dostat prostě jako buď hloubš, anebo dál v tom střední, anebo v tom čase. Jo, jako tohle, samozřejmě to jako. Mně se to zdálo takhle, tak co je to, jaká teď? Já vím. Jako to je dobrý, já vám tady vyprávím sen. Takový sen jak blázen, já jsem se úplně unesený. Já to mám doma jako komiks už vymalovaný celý. A, hele. Tak co, kde má to pivo? Pojď se, prohledáme jí. Já si to pivo ještě schovala pod šatama úplně. A šla jsi pro pivo? Šla jsi pro pivo? Ne. Já jsem musela odskočit. Čtvrtý ročník. Jakože jsi připadala moc jako statická? Já jsem dělala dva čaje a ještě to pivo. Dva čaje a pivo? Tak to je opravdu směsice. Ty co? To je sen taky dobrý jako. Já se teda, mě to strašně mrzí, že trošku jako musíme vystoupit z toho představení, jo, ale prostě teď byl připravený konec, který fakt vám měl úplně jako... To počkej, jak chceš vystoupit z vystoupení? Vystoupím z něj jako vystoupení. Z vystoupení? No, vystoupíš? Jakože houba, ten se vcucnul do houby jako jo. No tak... A ty chceš jako na trůc vystoupit z vystoupení? No ne, tak je to taková, jako si to třeba můžeš představit, že jo? Jako metavýstup? Takovej metavýstup, no. No nebo takovou řekl. Že teď bylo něco nachystanýho, co... Takže já tady zůstal jako idiot, jako s tím snem. Jakože ten můj sen je takovej nic moc, vlastně. Kdyby jsi se tady nevybavala s Marilyn, tak jsme mohli už dávno tady řešit sen. No dobře, tak řekni skválně. Tady máš bylo připravený prostě takový vyvrcholení, že by vůbec nikdo by ani nedejchal. Tak to je ono tohle. A je to vníveč. A jako a za to a může za to někdo jako no to teda nevím, no. Jako, já nechci hnedka někoho takhle obviňovat jako přímo. Já přímo, že bych jako. Já, který s čistým srdcem na dlani nabídnu svůj sen. O nově vzniklým souhvězdí chodidel. Tak já teď tady jako jsem nějaký kazisen? Helejte se, pane Metuzalem, no, řeknem si to na rovinu. Vy sem chodíte 78 tisíc let. No ano. Jestli teda dobře počítám. To nevím přesně, ale je to určitě to. Jo, zatím jsem platbu od vás ještě neviděl, ale já to ani nechci. Vy chcete být uvržen do platby. Vy mi tady 78 tisíc let, pane Metuzalem, tadyhle ten sen prostě distribuujete, jo. On je dobrý. No. On je, to je dobrý sen. No tak. To já nemám proti tomuhle snu vůbec ani sebe menší. Tak proč já bych vás uvrhával do platby? Vy jste slušný člověk. Co kdyby si ten bohumorka třeba sednul aspoň na tu motorku? Že by jako... Teď máme tady ještě to oko. Někde. No, to spolkla ta holčička. Počkáme na nějaký 6. 7. ročník. Rozumíte, je to tak. To já vám se snažím vysvětlit, že my jsme 80 tisíc let v patové situaci. My hledáme rozřešení. To máme... Jo, tady je tahle ta koulička. Já se no, no, to je ona, to je to. Dobře, když jinak nedá, tak uděláme. Malinko to nazdobím. No. No to půjde. Půjdeme k Jelenovi. A ono to půjde. Mé zlaté parohy, kde se pasou? Podmíčka, pacholíčka. Ono to půjde. A ono to půjde, to ono vypadá. Jako splihly parohy, ale... Ale tím dochází, všim si z toho, jo? Že nevědí oni, co my na ně máme nachystané. Tak. Pěkný, no a tohle to teda povídáme, že bychom mu to dali jako... Já nevím, no.
Takhle. No. Tak jo, tak jako. Máte pravdu, že tohle je něco úplně jiný? Tohle je konečně to. Tohle je sen. No. Tohle jsme tu ve skladu ještě neměli. Tady je ta startovací jako... Jo, jo, tam. Virgule. Startovací virgule. Šňůrka, no. A je to zápalná. Myslím, že... Počkej. Že bychom to... Jo, jo. Piedestál. My jsme to dali piedestál. Piedestál. Teď je to opravdu... No, to bude trošku bohu. Nevzdávejte jednoduchý... Je! Nevzdávejte, no tak! Po dobrým říkám! Já si říkám po dobrým, tak nějakou... Co takhle? Využít a nebo to ustření. Hele. No, a teď? Hele, počkej. A teď bylo takhle to... No! Takhle... No, no. To vypadá už skoro. Hele. No. Hele, já takhle trošku. Pojďte od toho, to je odpřed. No, pak to ještě to bude na nás. Že by někdo ještě mohl. Ne, ono to bude na nás, věřte tomu, že to bude pak na nás. Počkej. Ne, tak počkej. Ne, tohle bude na nás. Já mám jen, odletě s tím. Celý? Teďka takhle to tady je. Jo. No! A... Co? No, teď jo! Nepadá špatně. Konečně něco novýho. No. Tak. Myslím, že to bude krásná analýza. No. Ale to je no. Co? No. Takhle, on ten homunculus těch pradávných alchymistů, on vlastně v něčem působil trochu obludně ještě. Oni si ještě nedovedli úplně dobře představit, že když Fénix jaksi vydá svůj počet a nastane znovu zrození, ta opravdová jaksi transformace, že taky může přijít třeba úplně normální bochomůrka. Jo. Oni prostě si představovali, že ten homunculus je ten nový jako tvor, jo, ten úplně novej, ta nová... Ale já myslím, že ta bytost byla v pořádku, měla obě uši. Měla takový jazyk, sice trošku zelený, zřejmě nebylo jí dobře. A vidíme, že měla dvě základní oči i třetí oko. Ano, ano, nebylo jenom trošku ne všechno úplně na těch místech, kde by to člověk očekával. No ano, ale to je ten, a tady byla ta taková jako epifyzička. Ano. Trošku ona tak jako byla zatím se hledala. Naštěstí ta podstata zůstávala neměnná. Tady bych to dal, tuhle tu epifyzu. Ano. No a máme to pomalinku. To vám řeknu teda, že to já jsem čekal jako hodně, jo, ale tohle teda ne. Takže vy opravdu si myslíte, že tohle to je model mozku? Ne. To je vlastně ten homunculus. Se na něj musím podívat jako očima diváků, abych... No ale to je strašidelné. Ono, jako tady odsaď to vypadá ještě jako normálně, ale tam z toho pohledu je to, to je opravdu... Já si myslím, že tomu už chybí jenom umělá inteligence. Jinak je tam úplně všechno. Tak mu ji jako vdechneme. Já mu to tam vpustím. Já vám k tomu zahraju takovou serenádu.
A uhnětli prabitosti z první hlíny prvního homunkula. Když ze světa pravy přes svět navy do světa javy. Prodýchl veliký vochomůrka svou umělou inteligenci hloupého Honzy do chytrého homunkula. Jo, požívá. Snad neskončí představení, jak si předčasně. Teď, kdyby se zhaslo, tak to bude věčná škoda. To by nám Viktor neudělal. Teď před pointou. Vzniká prvotní spirála. Navíjí se první klky. Přidali jste antihmotu? Přiměřeně. Zapojte čtvrté obvody. Přiměřeně. Šnečku, šnečku. Vystrč růžky. Nezapomeňte na antidestrukční program. Bude z tebe hajdaláček. Honzo, bude z tebe hajdaláček. No, ujda, po dobrým se dělají zázraky. Kdyby Viktor nezhasl, tak jste to ještě viděli. Mohli jste na vlastní oči vidět zázrak. Viděli byste, jak to chytlo boží jiskru. Jak to samo se začalo pohybovat, jak život zase jednou se prosadil oproti určité takové... Zase jednou život zvítězil nad lží a nenávistí. Kdyby Viktor nezasil, mohli jste to vidět také. Bohužel. A tohle to je náš odhadní hlasovací... Tenhle ten... piktogram. On vlastně manifestuje, jak dopadly volby na Slovensku. Zároveň tím, že manifestuje, tak upevňuje měnu. A on zároveň také ještě manifestuje, jak dopadly a dopadnou všechny ostatní volby, neboť svobodná volba. Volba to je pouhou iluzí, pokud není provedena po dobrý. Kdyby Viktor nezhasl, tak jste ještě viděli, mohli jste to vidět. Slyšeli, co vám říkáme. Bohužel. My už jen křičíme tady do tmy, do toho. Do prázdného stření. Do mámino. Nechci říkat do máminy díry. Řekněme třeba, že to je kuna. Do máminy kuny. Konec konců všichni odtamtud pocházíme a nejspíš se tam zase jednou vrátíme. No, můžete jít, já to beru. Opravdu. Já jsem to pochopil. Honziku, to je dobrý job. To je dobrý job, nebudeš litovat. Honzik cítil, jak trošku říhá, protože jeho Honzíková cesta byla trošku brzy u konce. Naštěstí tuto cestu následovali Honzíkovi lapálie. A pak
občas zachodil navštívit malý Bobeš. A Čuk a Dek. Prostě v tom skladu se Honzík nevím. Tady. Toničko. Stalo se něco? Nebo je to tak smutný příběh? Já vím, že Honzíkova cesta skončila smutně, ale já jsem chtěl udělat radost tomu správci, který už tak dlouho nebyl doma. Moje manželka Klitajmnestra. Klitoria. Moje manželka Klitajmnestra. Už mě jistě netrpělivě očekává. Těším se, až přijdu domů a lehnu si do vany. Také jsem to dělával rád. Vana to bylo vždycky moje. Než přišly ty klky. No, klky všechno změnily. No nic, zaspívám mu ukolébavku. Ať chudák není z hůru celou noc. Kupředu levá, zpátky niklk. Stoč, klok, sklok, sklok. Stoč, klok, sklok, sklok. Stoč, klok, sklok, sklok, sklok. Stoč, klok, sklok, sklok. Tohle to si nepřejte opakovat. A když teda, vlastně mi to, jsem to neřekl na začátku, pro ty, kteří to nevědí, my tady budeme v divadle Kampa končit v prosinci, takže když ještě byste chtěli vidět nějaké představení tady, divadla Kampa nebo naše tady, nebo něco takového, tak jsme tady do prosince, těšíme se na vás, i na vás, že přijdete se na to všechno podívat, než prostě zmizíme jako ten Bochomůrka. Tak jo, díky, že jste přišli.